Radši spáry, kluci, tam nechte mezi nimi. Aj, takové ne, jak dělám. Napr, ne? Makačka. Na co? Makačka. Na pérko? Na co? Na kačka? Na co? Co? Nevím, co říkal. Makačka. Makačka? Makačka. Makat. Aha. Makáčka. Do piče. Dřina. Dřina. No, alebo tak třeba. Proč? Proč? To bylo. Já jsem tě viděl, jak na to táhne. Ne, já jsem to nechal ruku, ale. Ještě pohle nevidím, kde je ta šňůrka. Já pak... Jo. Jako z tohoto? Z flexi, no. Jo, kde bude nabitá? To by mělo být nabité, no. Prostě na pičku. Však dej to sem asi. Tak.
Větší páry, jo? Jo. My sice pojedeme rychle, aby to Pepa stál. Dneska je to Čá. Co je, Já to vole? nedám, si- vole. No tak ti to nevadilo, piča. To nejde, to ujebalo celé. Je někdo dobrá duše? Ne, milované osoba, tam je, vůči mě. Poradný cíličku. Nějaký, ne, Velký pro vás, ne? Tady? nějaký malý kousek. Pomalku je A ještě někde. nějaký větší, to je jedno, já si potřebuji podložit, víš? Co na podložení, no, může být. Ten? Může být. Jedeme asi moc rychle, vole. A i ten druhý. Však si ješ v klidu. A ještě aj nějaké malinké, úplně takové kulečky, no, rozbité, no, jo, ještě. Dík, vole. To už se blíží ta druhá hodina, ne? Není to tím? A co? Jo. Už se ti začínají Boj. A jenom právě ještě to váhu, co je dole. To je ten vole, tu otravuje, že? Já jsem to byl vyžádníka, dneska dotáhnou dole nic, no. Jak to? Nevím, jak má tak dobrý gost. No. No. To se nesnaží, že nám se musí vypovědět. Jo. Já to nenechám na tím slunku do piče. Běž mu to říct do očí. Co? Běž mu to říct do očí, ale tady je všude slunko. Já vím. Suka! A já to plédu, že a chuj. Nevím, mě na to říká. Tak bleč, to znamená, to je rusky, ne? No. Je, že? Ale však aj ukrajinsky, ne? Ne, jo? No tak vlastně jo. Tak už by to říkali, že? Ukrajinsky. Kdyby to bylo rusky. Maltička. Maltička. No dej si, dej si škabrahovou, dej si. Si nabrnkal teď údajně borca a ten borec je fízl. Fízl s kloboukem, vole. Je? Klobouku, no. Nemám. No, Malta máme. Malta. No to děvčata chce iba, že to nám dostala i vážný. A my to ne, no. Já jsem všechny na ty dvě včera No tam zbyde pičovina, že? Teďka, no. Co vypadne, to tak dám.
Tam by vyšla pičovina, ne? Počkej, že dám teď... Bych dal toto. Třeba. Máš celou a zas kousek, ne? Asi. Myslím, že nejlepší. Myslíš, že prcela s balnem? Ne. Ne? Nikdy. Jak to může vidět? No to je brácho, oni jsou bráchové. Já vím, ale víte. Myslím, že Jakub by do toho nikdy nešel. Že myslím, že Jakub by do toho nikdy nešel. No, já jsem si měl tak, že ho prcela všechno, co se jde. No. Budete muset kupu, vole. Asi za to bude doma zvětšovat, že? Prosím. Nedám. Bohobika. Víte, to k tomu se neviděl ani nepamatuju, ty vole. To už ani myslím není tady. Na co to bylo? To bylo něco s těma Číňanama, ne? Už bylo, ale na co? Piče. To už si nepamatuju, ty vole. Jest to jego. Rána volná. Dělá na hodiny, ne? Čtvrt hodiny zhruba. Teď. Půl hodiny? Čtvrt? 15 minut. Tento moment. Čo?
dával Malty vždycky na krávu. Prosím vás. Co? Kelňu. Kýbl? Kelňu. Kelňu? Kelňu. Ano, aj tady to připliveme, jak to podám. Hop. No, vysypal.